If I must go, už to natáčí. Ahoj všichni, tady Sára, vítejte zpátky na mém kanále. A tohle je Hanis. A dnešní video bude story time o tom, jak jsme byli v hospodě s MGkem. Začneme úplně od začátku, a to je, proč jsme byli vůbec v Berlíně a jak to probíhalo. To je prostě... Sara mě donutila jet až do Berlína na někoho, koho ani neposlouchám, jo? Protože ona měla takovou depku, ona měla tak hroznou depku z toho koncertu v Praze, že potom prostě nějak hledala, zjistila, že je v Berlíně, a pak nutila mě a Val, aby jsme jeli s ní. Jenomže my jsme jakoby nechtěli, protože jako... Proč jo, prostě... platit za lístky, za cestu, blabla a jet někam až do háje prostě na někoho, koho neposloucháme. No jenom, že potom nějak, ona celý den měla depku, fakt celý den byla úplně jako fakt hrozná a já jsem si řekla, no tak dobře, tak pojedu prostě, protože má tak debilní náladu. No jenom, že potom nějaký asi napadlo, jestli by nás náhodou někdo nemohl odvíst do toho Berlína, že by se neplatili za ten bus. No a našla odvoz a řekla, hele, a kdyby nás někdo odvezl, jela bys? A jenom, tak sám dělat. A pak jsme tam teda dostali, bylo tam to místo, kde byl ten koncert, bylo celkem jako divný. Vůbec jsme nechápali, kde je vchod, ale pak tam byly jakože lidi a čekali tam, tak jsme se k ním přidali. Ještě před koncertem přišel Jordan a to je vlastně ten týpek, co točí jakoby interviews a tak do dokumentu z evropského turné, který dělá jakože pro MGK. A ptal se na otázky a mě už se ptal v Praze, tak jsem jakoby neodpovídala, že jo, on si mě pamatoval i. A pak se ptal i Hanis. Jo. Já se ale hrozně bála, protože oni se jako vždycky ptají jakoby na to album a na něco věcí, prostě věci okolo MGK, jo, obviously. A já o tom nic nevím, že jo, takže já jsem všechno hledala až ten den, když jsme jeli do Berlína, tak jsem si všechno googlila a takhle. Poslouchala jsem písnička tak, abych si něco naposlouchala. 4 písničky jsem si naposlouchala, abych aspoň něco znala. A teď jich znáš víc. Teď už nám asi víc, no. Jakoby nevěděla, co říct a Sara furt, ne, mluv, prostě něco řekni a nevím. A pak mě napadlo, že bych mohla říct, že tady ta prostě moje kámoška mě dotáhla až do Berlína na koncert, takže jsem to tam řekla, no, tak třeba se tam objevíme. Pak teda začal ten koncert, který byl super. No, jako byl fajn, jakoby, nevím, MGK je hezký, že jo, no, tak dobře. No. Jako hodno, ale prostě hrozně smutný, no. Pro mě to byl jako normální koncert, akorát jsem se tam hodně mačkala, protože jsme byli, Sara byla v první řadě, já jsem byla ve druhý. A bylo tam hodně jakoby mošpit a prostě skákali tam a bouchali a sahali všude možně a tak, takže... Podle mě to nebylo tak jako moc jako v Praze ten mošpit. Já nevím, co v Praze nebyla, ale takže... můj experience toho prostě jako nebyl tak dobrý, ale jakoby ten koncert samotný nebo jako on byl dobrý. Pak ten koncert skončil a my jsme si řekli, že na něj jako počkáme před tou arénou. S tím, že jsme čekali před vchodem, kde jsme vcházeli dovnitř, protože jsme nevěděli, jestli existuje jiný východ. Čekali jsme tam asi hoďku a on furt nevycházel, protože jakoby my jsme tam čekali, protože jsme na něj čekali už v Praze. A jakoby tak nějak jsem věděla, že zase musí vyjít, že jo? A on se zdraví celkem s těma fanouškama, tak jsme jako si říkali, že počkáme taky. A čekali jsme do asi do půlnoci, že koncert skončil před 11. Už jsme to jako chtěli vzdát, už jsem se jako říkala, tak jdem pryč, prostě jdem si někam sednout, protože už nevíde. Nám jel jakoby autobus až 3:30 domů, takže my jsme potřebovali nějak zabít čas a proto nám jakoby nevadilo tam čekat díl. Ale pak se Hanes všimla, že vlastně na auto vyjíždí úplně jinou stranou jakoby k té aréně. Tak jsme došli k tomu vchodu a čekali tam už nějaký fanoušci, takže jsme jako věděli, že ještě teda nevyšel a že vyjde. Tak ještě jsme čekali chvíli tam, čekali jsme tam asi půl hoďky. A pak teda vyšel. A před náma, přede mnou respektive stály dvě holky a oni chtěli hned jakože fotku a on jakože no picture, sorry. A jako furt šel, vůbec nechtěl jako zastavit. Tak jsem se ho jako zeptala, jestli ho nemůžu obejmout. A on jakože jo, jasně, že jo, takže pojď sem. Tak jsem ho objala, takže objala jsem ho fakt pevně, protože jsem byla první, že jo, takže on prostě neposmíchal ještě. A objala jsem ho pevně a pak ty další už zala, a ještě ty možná. Hned posláře jsem tam jako šla já, že jo,
Nebo jako šla. Prostě já jsem stála vedle ní, takže když jí obejmu, tak jsem řekla, že se můžu taky prostě obejmout. A on jako, že jo, takže jsme se objali. Ale já teda jsem Sarho objala jakoby takhle, jakoby... Jak to bylo nekouk prostě. No. A já jenom jako, on byl hrozně vysoký, já jsem byla úplně v šoku z toho, jak byl vysoký, protože na stage nevypadal tak vysoký. A když stála vedle mě, tak já byla, tyjo, tam je došáhnu a prostě. Já jsem si to byla na špičky, protože jsem ho prostě chtěla objevat pořádně, že jo. No. Já jsem ho objela jakoby kolem pasu takhle a on mě objel zpátky. A potom po nás, ostatní, skupinkově spíš, no, je. Ostatní, když viděli, že nás objel, tak taky chtěli. Já myslím, že on třeba vzal jako tři lidi a takhle jako jen tak jako je objel jako tři naraz, jako to, no. A my se dostali individuální, takže to bylo fajn. No. A pak teda on šel jako dál s celou to jeho skupinkou a jako my jsme neviděli, jestli jít dál s nima nebo ne, tak jsme tak jako pomalu šli a všichni ostatní šli taky. Nebo jako čekali jsme, že nám řeknou, nechujte za náma nebo něco takového. Ale já jsem se pak chtěla jakože natočit jenom vteřinový video, jak prostě točím vteřinový video. A zapal se mi blesk tu chvíli a jenom ten sekuriťák mi jakože řekl, že žádný jakože focení nebo natáčení a takhle, tak jsem řekla v pohodě. Ale vůbec nám neřekl, ať za nima nechodíme. A pak už nám to jako začalo být blbý, že jdeme jako fakt úplně za nima a takhle, tak jsme se jako přesunuli aspoň na druhou stranu ulice, ať tě prostě neotravujeme. A Sára vloží fotku, jak jsme šli fakt za ním prostě. Kde jsme šli. Jo, takže jsme šli prostě úplně za ním a pak jsme tam šli vedle. Oni šli na téhle straně ulice, tak my jsme šli jakoby přes, ne úplně silnici, to prostě jako ta samá ulice jenom na druhé straně, aby jsme jako nelezli úplně za nima. Jo, jako ostatní si za ním furt chodili, protože na něco ptali, když prostě šlo vidět, že on neměl dobrou náladu. Jako mohli si držet odstup, jako když už jdem s nima, tak si mohli aspoň držet odstup od ní trochu. Vůbec jsme nevěděli, kam jdeme, kudy jdeme, jak se dostaneme zpátky. A to jsme šli fakt jako dlouho, jako třeba půl hodiny jsme furt jenom jako šli někam jako do uliček prostě. A oni pak jako vešli do hospody, MGK a celý vlastně tým. A my jsme jako nevěděli, co dělat a bylo to, toho zbležilo nad 18. Ostatní čekali venku, takže nevím, jestli nebyli nad 18, ty co šli. Nějaký vešli taky dovnitř, ale... Jo, asi 3-4. No a pár vešlo dovnitř, ale zbytek zůstal venku. My jsme se jako říkali, jestli půjdem, nepůjdem, že jo. Tak jsme nakonec šli, vešli jsme tam. Jako vy jste tam vešli a teď jste mohli být doleva nebo rovně, tam byla ten bar. A on jakoby seděl u toho baru, ale z té druhé strany. A my jsme si sedli ten, jakoby... Ten bar byl jakoby do účka takhle, a on seděl jakoby z druhé strany toho baru. My jsme byli jako na téhle straně. Čekali, co se tam bude dít a doufali jsme, že, jako, že si něco koupíme a oni si něco koupí. A že pak jakoby se tam třeba potkáme, třeba můžeme prohodit pár slov. Přišla policie dovnitř. Ještě než jsme si my vůbec chtěli objednat, nebo podle mě nevím, ani jestli taky ještě nechtěli objednat. A vzali nějakýho týpka, nevím, já si myslím, že byl s nima, protože jsem ho viděla pak zpátky, ale ona říká, že nebyl s nima. Ten, který ho vzali v tom baru, byl prostě nějaký random jinej a potom ten, co šel zpátky, byl jiný, ale... proč by pak vyšli i oni, že jo? To nevím. Prostě to pak řešili s nima, ta policie, to řešila a ty si, s tou skupinou. A když jsi ty viděla, že se vracela zpátky, tak to byl ten, jak jsem ti říkala, že mu strkal to tričko nebo jiný? Ne, byl to ten s tím batikovaným tričkem, který ho měli v poutech. Když se tam vracela, tak jsem byla na mobile. Vůbec jako nevíme, co se tam stalo, nebo proč ho vytáhli ven. No ale postupně, nejdřív přišel třeba jeden policajt, dva, a já jsem myslela, že přišel jenom, aby ho jakoby nějak jako, jako ochránil, jenom něco takového, protože měl ty fanoušky sebou, že jo. Tak prostě jsme mysleli, že jako nějak ho tam budou hlídat nebo něco, ale potom postupně přišel další a další a bylo tam třeba i 10 těch policajtů, hrozně moc. A než jakoby vyšli, tak jako zastavili u těch dveří a MGK stál přímo jakoby před náma a teď se nám jako podíval do očí. A to byl fakt jako takovej empty pohled, že jsem, nikdy jsem to v životě neviděl, jako já vás lidi občas říkám, že chodí jak tělo bez duše, ale tohle bylo fakt úplně to bylo fakt extrémní. A stál tam fakt jako docela dlouho, tam vedle nás prostě my jsme byli jakože u takového stolu a on šel takhle z toho baru jakoby tady jak seděl a šel takhle a tady se zastavil, protože tady bylo hodně lidí, tady byly hned dveře, ježiš, oni vy to nevidíte, jak to ukazuju. My jsme seděli tady byl ten bar, tady byly dveře. A prostě on šel takhle a u těch dveří tady byl hlouček lidí, tak se musel zastavit, takže se stál fakt tady prostě u nás u toho stolu a koukal na nás a já jsem fakt v životě neviděla nikoho jako tak, prostě nikdy jsem neviděla žádný pohled, který by byl tak zlomený a tak prázdný a tak prostě fakt... A to se baví fakt jako s lidmi úplně dobře. Já mám jako docela jako divný kamarády občas a koukal se na nás fakt dlouho jako do očí úplně jako... Já si myslím, že si mě si asi určitě pamatoval. Určitě z Prahy, že jo, i tady jsem měla první řadu, tak jako...
v jednu chvíli na tom koncertě taky jako na mě hrozně dlouho, jako třeba, nevím, mě to přijde třeba jako čtvrt písničky a já jsem vůbec neuměla ten text a koukal na mě. A jsem byla úplně jako, shit, jako teď pozná, jako že nejsem faninka. Takže podle mě si nás pamatoval. Fakt nám jako koukal do očí, protože tam stál. A prostě se nás jako koukal do očí, ano. Prostě. Úplně jak kdyby mu to bylo, ne jedno, ale prostě, whatever se děje. Prostě hrozně prázdný. Jo. Mě si jako neřekl vůbec se s tím, jako ani s tou policií se nebavil, prostě s nikým, on jenom mlčel. Cestou tam mlčel, cestou zpátky mlčel. Mhm, vůbec jako nemluvil ani s těma svýma lidma, s nikým. Prostě. On se vždycky držel stranou, všechna ta skupinka, jako by celá skupinka se držela tak nějak pospolu. Ale on se vždycky jakoby odsedl trochu dál a byl sám. I venku, když vlastně ty sekuritáci řešili s tou policií, co se dělo. On se jakoby sedl dál, oni jakoby my jsme za něm chtěli jít jako pokecat, ale když jako jsme viděli, jak byl v té špatné náladě, tak jsme ho fakt nechtěli otravovat, tak jsme stáli jakoby přes ulici a čekali jsme jenom, jako, co se bude dít dál. Když jste ve špatné náladě, tak prostě si nechcete povídat s nikým. On neměl žádnou náladu, podle mě, prostě byl bez nálady, prostě. Já si myslím, že prostě měl špatnou, jako, že má prostě nějaký špatný období teďko. No. Já teda mám vyfocený, jak tam byly ty policejní auta a on jako byl zatím, takže nemyslel vyfocat, to je úplně vidět, byla tma. Prostě mezi tím nějak ty fanoušci nějak jako pomizeli, jakoby nějak. Jo. Už jsme byli jenom my a dokonci. Oni se pak jako vydali zpátky, ale jenom MGK, jeho sekuriťák a Ru. Ještě jedna holka, ta byla s tím Rukem. Ruk a ta takže holka, co byla s ním. My jsme nevěděli, kam teda jdou, ale šli jsme se za nima, protože jsme nevěděli, jak se jako dostaneš. Ne, my jsme šli před nima. My jsme šli před nima. Myslím, že kousek před nima, aby to jakože nevypadalo, jakože je sledujeme, ale jako oni šli fakt za náma, takže prostě jsme šli jako, jak kdyby spolu. Jenom jsme jako sledovali kvůli jdou jako v odrazech a takhle, aby jsme věděli, kam máme jít, protože jsme jako netušili, kde jsme, že jo. Pak jsme se teda dostali zpátky k té aréně. A oni šli k autobusu. Oni šli dovnitř do té jakoby do té arény za takovým takovým plotem prostě. A to už jsme jako my dál nemohli jít. Bylo to nové otevřené, mohli jsme jít tam, ale prostě pak jsme se zastavili. My jsme prostě stáli za těma bránama, protože jsme nechtěli otravovat. Zase úplně prostě ta skupinka stála venku před tím autobusem a MGK prostě šel po straně toho autobusu a tak nějak tam stál opřený od toho. Prostě chodil sám, prostě sám byl za tím autobusem, pak sám prostě stoupil jako na stranu toho autobusu a všichni ostatní se bavili. Jokovali, protože tam smáli a povídali si a on vůbec. Jako doufali, že třeba když tam jsme, jenom my dvě jsme tam byli, takže třeba přijde nebo, že za náma třeba přijde jenom ten sekuriťák, aby nás vyhnal, aby jsme se jako zeptali. Jestli já nevím, se s ním nemůžeme rozloučit nebo takhle, ale nikdo nepřišel, co jim asi nevadilo, že tam stojíme. Jediný co, tak si nás asi Ruk všiml. Jo, Ruk mi zamával. To bylo všechno. Já jsem myslela, že když zamával, tak už, jako když už zavával, tak může třeba přijít nebo tak, ale... Já jsem doufala, že přijde aspoň ten Ruk, víte co, ale tak nepřišel. Pak přišel zbytek té skupiny a dostal se že dovnitř a postupně prostě do toho autobusu a pak odjel. Já jsem jako doufala, že ho aspoň uvidíme ještě jednou. Jako stačilo to. Jo. Viděli jsme jako fakt třeba jako hodinu, prostě jsme jako fakt šli vedle něj, že jsme jako furt šli a furt jsme jako viděli ho, že prostě jo. Celou tu dobu. Jenom se prostě nepovídal, on kdyby měl dobrou náladu, tak si s náma podle mě povídá, když už nás tam jako nechali s nima jít. Já hlavně vůbec nechápu, proč nás nechali s nima jít, jako mohli třeba jenom říct, hele, nechoďte za náma a jako všichni by přestali. Ale oni nám jenom prostě řekli, jenom nenatáčejte. A nebo kdyby tam třeba nepřišla ta policie do toho baru, tam normálně, by si mohli si třeba přisednout nebo tak, protože prostě by jako eliminovali ty pod 18, blabla, že dostali jsme individuální zážitek. Obětí, máme zážitek z toho, že jsme se procházeli po Berlíně v jednu ráno vedle MGK. Už jsme jeli na bus, no. To se málem nedostali zpátky do Prahy. Nemám zůstat v Berlíně, no. Tak ten bus už odjel, že jo, tak mi na toho týpka jako, ať ten autobus zastaví, jestli to mám, no. To ten autobus do Prahy. A on, já vás tam prostě doprovodím, tak šel s náma a furt jako říkal do té vysílačky asi, ať prostě autobus do Prahy ještě nejede, přišli jsme tam. Úplně mrtvý. A jeli jsme. Byl ještě plný emocí ze všeho, co se prostě ten den dělo, že jo? Pak se prostě běželi a nakonec já jsem byla tak ráda, že jsme si konečně sedli. Hrozně dlouhý den. Pak jsem měla úplně depku z toho jeho pohledu. To já pak, kdybych to prostě měla vypacit, kdyby se to viděli, ten pohled. Ten pohled. Úplně ho chcete jenom obejmout. A všechno spravit, kdyby to tak fungovalo. Jakože já už, když jsem si četla, já jsem si četla všechny texty písniček, abych jako třeba se něco naučila. Tak už z toho se mi děje jako ty bláho, ten je fakt hodně fucked up, jako hodně, to jako, ten musí být úplně v háji, ale prostě když jsme to viděli jako naživo, ten pohled a ten dlouhý pohled, jakože během toho koncertu taky vypadal prostě prázdnej, taky vypadal hodně úplně. Hodně při Glass House, to fakt vypadá vždycky úplně mega smutně. No. Ale
Ale prostě potom jako v tom baru, to bylo jako i když vycházel z té venue, jak šli do toho baru, tak taky už byl takový jako, že bez nálady, ale v tom baru prostě, když se tam zastavil vedle toho našeho stolu a koukal, tak já úplně, jako i mě to prostě lámalo srdce uvnitř a to prostě nejsem ani nějaká jako faninka nebo tak. A i já jsem z toho měla v tom autobusu potom depresi, že prostě. Já jsem pak v tom busu furt poslouchala 27 a brečela jsem. Takže to byla naše story, jak jsme byli v hospodě s MTV, kind of. Jakoby byli, ale byli. Pravda. Tak jo. To má depresi v hospodce. No, takže to by bylo pro dnešní video všechno. Ona nebreče. Dobrý. No, takže to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že vám nevadil tolik ten clickbait, který nebyl úplně clickbait, ale kind of. A dejte like, koment, odběr a vidíme se příště. Ahoj.